Zdravím lidi, já jsem Honzaj, Ježek je tu a dneska si probereme novinky do WoWka, které přinesl BlizzCon, tedy především novou expanzi Shadowlands a můj prozatímní osobní názor na něj z toho, co zatím víme. Tuto novou expanzi představil Blizzard hned při opening ceremony novým cinematikem, který byl dle mého názoru prostě epický, jak to prostě Blizzard umí. Sylvanas, která, jak víme, zdrhla z Orgrimmaru po zabití Saurfanga, se vydala do Icecrownu na lidový trůn za Bolvarem Fordragonem, který již očekával se svou armádou nemrtvých. Tato jeho menší armáda však nedělala Banshee Queen žádný menší problém a tak si to namířila přímo k Bolvarovi, který mezitím již plně probuzený respektnul z Blood and Frostu a vrhli se na sebe. Sice to zpočátku vypadalo, že má Bolvar navrh, ale následně ho Sylvanas svázala jakýmsi řetězy a místo toho, aby ho zabila, tak vzala jeho helmu. V tuhle chvíli jsem si osobně myslel, že si ji na hlavu vezme sama, což by podle mě byl docela dobrý plot twist, nicméně vzhledem k tomu, že ona sama proti této entitě vždy bojovala, ať už na trůně jako takovém seděl kdokoliv, tak ji prostě vzala a rozervala. Zde se poté ukázalo, proč tu vždycky musí být Lich King. Jelikož tato helma byla velmi mocným artefaktem, který pokázal v podstatě řídit veškeré nemrtvé na Azerotu, tak jeho zničením se roztrhla obrovská brána do světa, ze kterého celá pohroma a Lich King brali svou sílu, tedy Shadowlands. A my se do tohoto realmu musíme vydat, abychom to prostě nějak vyřešili a nejlíp plně uzavřeli. No jo, ale co to vlastně Shadowlands je? Je to svět, nebo spíše sféra, která existuje spolu s naším živým světem a je starší než samotní titáni. Funguje zároveň jako protipol smaragdového snu, tedy zatímco je sen plný života, Shadowlands je země mrtvých. Odebíráme se do nich vždy, když umřeme, takže prakticky o této sféře již nějakou dobu víme. Včetně nás je však Shadowlands plná i jiných duších, včetně našich nějakých starých známých, třeba Utera, Trollovy matky Draky nebo dokonce i Keltase. Také nám bylo řečeno na BlizzConu, že do jedné z oblastí Shadowlands, a to Ardenwildu, se odebírají duše zemřelých divokých bohů, tedy Senaria. Následně zde máme i tajemnou oblast The Maw, o které ani samotní obyvatelé Shadowlands nic neví, jelikož se z ní nikdo nikdy nevrátil. Vládne jí jakýsi Jailer, který je podle Blizzardu úplně novou postavou, takže prý nemá cenu spekulovat, kdo to vlastně je. Tento Jailer má evidentně pod palcemi Sylvanas a tudíž mohl pravděpodobně v poslední době za všechny trable, které jsme doteď vlastně zažívali. Normálně Shadowlands fungují tak, že když umře nějaká živá bytost, tak jde do třídící linky mezi čtyři oblasti a tam už si danou duši podle atribut za její život nějak přeberou. Problém však nastal ve chvíli, kdy se Sylvanas podařilo rozbít hranici rozdělením helmy Lich Kinga a tím způsobila hromadný přesun z duší z Azerotu nikoli do té třídící linky mezi ty čtyři oblasti, ale přímo do The Maw, tedy do Křtánu, odkud evidentně není návratu. To v podstatě budeme řešit celou expanzi, nebo aspoň tedy její začátek. My chceme samozřejmě tohle všechno zastavit, takže půjdeme střemhlav do této říše mrtvých, ale nějakým zblíže nespecifikovaným způsobem se z The Maw od Jailera dostaneme. Poté se dostaneme na zmiňovanou třídící linku a vybereme si jednu ze čtyř oblastí, v jejich čele je vždy nějaký kovenant. Když si ho vyberete za svůj a budete s ním farmit nějakou tu reputaci a uděláte nějaký hlavní quest, dávám na každou klasu nějakou svou speciální abilitu a můžete si vždy vybrat na max level pouze jeden kovenant. Podle mě to je to naprosto úžasný nápad, kde se podle mě Blizzard inspiroval Legionem podle klas a klas hol, jelikož ta zkušenost ta s expení i třeba i více do altů bude po každé jiná. Nicméně, pokud se to nebude dát switchnout, tak poté záleží silně na tom, jaký budou mít obecně tyhle ty specializace, atributy, vliv obecně na DPS dané klasy v různých situacích, jelikož bych si dokázal představit, že to docela zkomplikuje Mythic Guildám jejich progres, zvláště v dobré rejsu. Nicméně, výhodou je, že pokud budete farmit alta například za jiný kovenant, tak můžete jich finální questliny dělat rovnou při expení, takže zatím vypadá expanze docela alt-friendly. Co se ještě týče expení, tak je zde ještě jedna velmi důležitá věc. Nastane totiž takzvaný level squish, což znamená snížení maximální hranice levelu ze 120 na 60 s tím, že pro Shadowlands je vyhrazeno 10 levelů, tedy 50 a 60. Zároveň zde bude nová začáteční zóna na level range 1 až 10, která bude sloužit jako takový tutoriál i s malým dungeonem o dvou bosech. V této zóně budou mimo jiné od jedničky začínat všichni noví Demon Huntři a Dead Knighti. Jakmile projdete tuto zónu, tak si následně můžete vybrat jakýkoliv kontinent na proexpení levelu 10 až 50.
Tedy je jedno, jestli půjdete přes Outland, Northrend, Cataclysm zóny, Pandary nebo snad třeba i zpět v čase do Draenoru. Můžete opravdu kamkoliv a kdykoliv. Sám Blizzard řekl, že chápe, že to expění je umorné a tak tím to chce výrazně zrychlit. Prý až tak moc, že by vám na těch 40 levelů měl stačit právě jeden kontinent s tím, že defaultně budou noví hráči posíláni na Battle for Azeroth, aby se aktualizovali v nějakým způsobem v příběhu. Zároveň tam však nebudete vůbec muset, pokud již příběh znáte a chcete vést pro svou postavu trochu jiný příběh. Podle mě je level squish fajn, abychom neměli tak velká čísla a taky se dá říct, že to expení obecně vlivem všech těch předešlých expanzí je zkrátka nudné a úmorné, nicméně moc nesouhlasím s řešením Blizzardu, kdy v podstatě skrapne většinu svého kontentu za všechny ty roky místo toho, aby proběhl nějaký obří revamp celého světa tak, aby seděl líp do toho příběhu a nejlíp aktualizovaně. Vzhledem však k malému rozsahu expení bych se zároveň bál, že by to Blizzard odflákl takovým stylem, že by všude možně byla prázdná místa. To samozřejmě bylo problémem i revampu při kataklizmu, kdy třeba takový Silithus zůstal Silithusem a nejvíc ho oživil až zabotnutý meč skrz. Tím, že si teď můžete vybrat, jak chcete jít expanze po sobě, tak to zkrátka pro některé může představovat docela zmatky v příběhu, kdy jdete třeba z Pandaria na Outland a tím pádem docela zpět v čase. Je teda podle mě celkem škoda, že se na tohle Blizzard nezaměří, aby aktualizovali staré zóny, jelikož by posun v příběhu v některých zónách byl určitě velmi vítaný. Nicméně chápu i tu druhou stránku věci, a to, že by to zabralo příliš mnoho času a peněz a zároveň na dnešním retailu téměř nikoho expit nebaví, nebo tedy aspoň ne stylem, který sám Blizzard přiznal, že je nudný. Je mnohem jednodušší rovnou tlačit lidi do nové expanze, aby měla korporace, tedy Activision, více peněz. S expením a příběhem se také zároveň pojí novinka ohledně zpřístupnění Death Knightu pro všechny rasy, a to včetně Pandarenů i Elytras. Pamatujete si na mé video ohledně toho, proč Pandareni nemůžou být Death Knighty? Sice název je samozřejmě jenom trošičku clickbait, nicméně vysvětluji tam, že pokud by Bolvar chtěl vyrábět další Death Knighty dalších ras a Blizzard tomu uspůsobí příběh mimo klasickou linku ještě se starým Lich Kingem, pak ano, možné to je. Sice zatím nevíme přesně, jak se to stane, ale spekuluje se, že zkrátka Bolvar již očekával Sylvanas a její útok nějakou dobu a tak proti ní zbrojil a oživoval, co se dalo. Tím, že budou Death Knighti po Squishi začínat od levelu 1 a startovat z jiné lokace, tak již nic nepřekáží tomu, aby po světě běhali třeba Pandareni nebo i nově přidané Vulpery. Sice to asi není úplně správně, nicméně za mě osobně, pokud to Blizzard nějak rozumně příběhově odůvodní, tak proč ne. Co se týče dalších novinek, tak budou přidány nějaké customization prvky při vytváření vaší postavy, třeba jako tetování na troly a trpaslíky, nebo větší možnost barvy pleti u lidí, kdy si takhle třeba můžete vytvořit člověka asijského, nebo řekněme i afrického původu. Vzhledem ale k tomu, že já stejně budu od nové expanze Vulpera DK main, tak mi tyto novinky moc nevětrhnou, ale chápu, že RPčkaři toto uvítají s otevřenou náručí. Další věci spíše Blizzard bude ubírat než předávat, a to především ve smyslu ubírání RNG v některých případech. Třeba již nebude existovat žádný Warforging ani Titanforging, i když to již Blizzard bude odstraňovat v patchi 8.3 a dále vám například z weekly chesty bude padat vícero itemů, ze kterých si vždy jednu vyberete. Dále legendárky, které v této expanzi budou, avšak po velmi, ale velmi dlouhém craftu. Zde lze asi vidět nějakou tu inspiraci z klasiku, kdy lidi zkrátka baví za nějakým dlouhodobějším cílem nebo právě legendárkou. Co se týče mého nějakého celkového názoru na expanzi jako takovou, tak mi zatím přijde celkem fajn. Sice ano, ten počáteční cinematik je docela divný v tom, že má Sylvanas najednou takovou sílu na to i sunat i Lich Kinga, ale v podstatě my zatím nevíme, kolik síly do ní ten jistý Jailer pumpuje a zároveň jsme si aspoň potvrdili, že Bolvar rozhodně není tak silný jako jeho předchůdce. Sice teď bude divné nemít Lich Kinga, ale Bolvar je stále v uvozovkách naživu, takže ještě s ním můžou být nějaké další srandy. Docela mě ale mrzí, že nevyšel takový ten původní leak na Shadowlands úplně celý, jelikož bych docela rád uvítal například Hakara jako šéfa Bombslandyho a rozšíření Dragonlore v podobě Dragon Isles, ale třeba se toho nakonec i dočkáme v nějakém content patchi, jelikož si s tím díky v podstatě Shadowlands jako sféry můžou hodně hrát. Gameplayově jsem rád hlavně za méně RNG a obecně víc alt-friendly přístup, nicméně překvapil mě hodně ten level squish, který mi nepřijde úplně nejlépe řešený, nebo aspoň zatím. Nyní jen zbývá čekat do dalšího roku na launch a další novinky, které budou v průběhu roku zveřejňovány.
OK, to by bylo pro dnešní video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, budu moc rád za každý like na něj a odběr na mém YouTube kanálu, kde budu primárně vydávat videa každý čtvrtek. Ale může se zde objevit i nějaké to bonusové video v nějaký jiný den, když nebudu streamovat na mém Twitchi. Také by mě zajímalo, jaký máte názor na Shadowlands vy. Líbí se vám nebo definitivně umrtví Vovko? Haha, chápete? Shadowlands, takže umrtví. Nyní už se ale s vámi loučím a nezapomeňte, že Ježek tu už není.